Za žáky prvního stupně Malostranské základní školy vyrazil Mikuláš, Čert a Anděl. S pořízením dárků pro děti jim pomohla městská část Praha 1. Probíhá to každý rok, vždycky už to má nějakou tradici. Tak máme 11 tříd, to znamená přes 200 dětí přibližně. Za dětmi letos na místo čerta vyrazila čertice. Pytel na zlobivé děti měla sebou. Všechny zlobivé děti si odnesu tady v tom pytli do pekla. Já doufám, že hodných dětí bude většina a pro každého z nich máme dáreček. Já doufám, že i ty zlobivé děti se polepší. Každá třída z Malostranské základní školy měla pro Mikuláše, Čerta a Anděla připravenou písničku. Děti měly pro strach uděláno. I zlobivci věřili, že zpěvem Čerta obměkčí. Víc tam převládá to těšení než nějaký strach. Myslím, že se hodně těší. Já jsem se asi nejvíc těšil na Čerta a těšil jsem se, jak mě pomaluje. Já jsem se nejvíc těšil na všechny, protože je to taková hezká tradice. Asi na Anděla, protože se vždycky bojím čertu a Anděl je můj nejoblíbenější už od mala. Já jsem se těšila na Anděla, jakoby na všechny. Je to takovej zvyk, vlastně ten Mikuláš, Anděla, čert, jinak jako na Anděla asi nejvíc. Letos se čert nikoho neodnesl. Ty děti, které měly na mále, se označkoval uhlíkem a uvidíme, zda se do příštího roku polepší. Blanka Holoubková, Televize Praha.